Práce mistra zvuku stresující? No samozřejmě. Proto to dělám. Jak jsem se stal zvukařem? No to je poměrně jednoduché. Moje matinka tady zpívala od 46. roku až do penze v opeře. A táta byl v 47. roce přijat jako osvětlovač s povinností pouštět gramofon. Tu smlouvu mám ještě doma. Takhle to prostě začalo a pokračovalo to dál. Divadlo je pro mě prostředí naprosto přirozené od dětství, říkám, když jsem byl odkládán v dámské šatně, když nebyl, kdo by mě hlídal. No a jinak, když to bylo jindy, když byla třeba činohra, tak jsem byl doma. A nebo s tátou jsme tady pouštěli magnetofony. No a když jsem začal uvažovat o tom, co budu dělat po škole, tak jsem chtěl hned dělat zvukaře, ale to nešlo, protože nebyla žádná škola a v divadle zrovna žádného zvukaře nepotřebovali. Tak jsem se stal mechanikem, elektronikem. No a po vojně jsem obeslal divadlo, jestli bych tady nemohl pracovat, a oni řekli, že jo. Vlastně i na vojně jsem dělal zvukařinu, což mi zachránilo duševní zdraví v tom roce 68. Na triku jsem měl několik kapel big beatových, divadlo, kde byly holky zvenku, to bylo na Slovensku, v Litovském Mikuláši. Nakonec jsem prosadil rozhlas. My jsme měli na tom jeden objektu, jsem prosadil, že se roztáhl rozhlas a měli jsme vlastní rozhlas. Takže tam se vždycky povinně přečetlo kapitola se Svobodovy knihy Směr Praha. To byla jako taková ta úlitba bohům. No a pak se tam hráli Beatles. Já jsem samouk. V podstatě ten technický základ jsem dostal. Dostal jsem taky 8 let klavíru, který jsem nakonec toho nechal, protože když má člověk 15 let, tak má hromadu jiných zájmů než klavír. Formální vzdělání nebylo žádné. Prostě to byl systém pokus omyl. Všecko, co se nesmí udělat, jsem si vyzkoušel. V jakém období mám mistr zvuku nejvíce práce, to je krásná otázka. Od září do konce června. No jinak profese mistra zvuku je v podstatě profese překladatele. Protože režisér vám něco řekne, během 2 minut vám vysvětlí, co by to chtělo. No a vy potom do toho interkomu řeknete, když dojdou ke schodům, tak to pomalu stáhni. Mám v podstatě 2 možnosti, jak spolupracovat. Buď teda dělá jenom ruce a režisér mu musí přesně říct, co, jak, anebo lepší varianta, že režisér přijde s režijní knihou a řekne, tady máme takové a takové situace, vymyslí tam něco. A to se netýkalo všech režisérů, to se týkalo několika režisérů, a s těma jsem pracoval nejraději. Co si představují lidi, to já naprosto nevím. Různé věci. Například hezké je, že oni si myslí, že když je večer představení, tak máme celý zbytek dne volno. Což není pravda samozřejmě, protože ráno bývá zkouška, odpoledne se něco třeba přestříhává, večer je představení a v noci se natáčí na další jinou inscenaci. Jinak samozřejmě více inscenací, jedna jde do premiéry, druhá se připravuje, třetí už je po premiéře. To se překrývá jak tašky na střeše. Stalo se, že prostě jedna zpěvačka, nebudu jí jmenovat, ale má sochu v malém parku, šla se na záchodek. No a ten port jí tak nějak upadl a ona ho počůrala. No, ale byla to profesionálka, tak vyšla ven ze záchodku a říká, kluci, já jsem vám počúrala port. No, tak se ji vyměnil a jelo se dál. To bylo třeba krásné, jak tady nahrával Pleva na harmoniku. Tak jsme na to měli 2 hodiny frekvenci, protože to bylo jenom jedno číslo. Pan Pleva přišel, nechal si pustit podklad, pak otevřel takový velký kufr a tam měl asi snad, já nevím, 20 harmonik. Zkusil jednu, to není ono, druhou, a to je dobrý. Zašel k mikrofonu, zahrál na první pokus, co se po něm chtělo. My jsme mu řekli děkuji, on uložil harmoniku do svého vytapecírovaného kufru. No a pak jsme se bavili o tom, jak se nejlíp vaří zrňačka. No to je to, co jsem říkal, jako já mám rád práci s profíkema. Je poloviční, nikdo se nerozčiluje, všechno jde. Na připomínky zvukaře většinou umělci reagují popuzeně, a je potřeba jim vysvětlit, že to tak prostě musí být.
prostě, že opravdu třeba nemůže si vzít mikrofon a postavit se přímo před reprobednu, že to prostě nepůjde, že tam to začne houkat. Takže tak, ale většinou už po určité době ti umělci začnou toho zvukaře brát vážně a ty spory nenastávají. Konflikty s inscenátory a s umělci vůbec jsou součástí práce. Třeba s jevištním mistrem, kterému se nelíbí, že tam máme reproduktor. A teď je otázka se s ním dohodnout, co s tím uděláme, jestli ho zakryjeme, nebo ho můžeme opravdu odstranit a tak dále. To jsou velké boje. Prostě to se bez konfliktu dělat nedá. Otázka je, jestli ten konflikt je osobní, což je špatně, anebo o věci. A což je moc dobře, protože když se hádají lidi o věci, tak z toho bývá ten nejlepší výsledek. Zvukařina jako taková zůstává víceméně stejná a technologie se mění. No a prostě je třeba se doučovat tu technologii. My jsme začínali s tím, že jsme měli jeden magnetofon v Mironu a mixážní pult, který měl dva regulátory. Tam to začalo. No a teď se podívejte, jak to vypadá. Takže teď místo těch dvou šavlíček, které byly kdysi takové profilové, tak teď máme regulátory hlasitosti od jednotlivých nástrojů. Když potřebuji něco přidat nebo ubrat, tak prostě to funguje. A když se mi něco nelíbí, tak prostě to přepnu tady a můžu si tam měnit výšky, basy, dozvuk, směrování, všechno. Je to komplexní věc, která by kdysi zabrala snad dvě místnosti a teďka je to v takovém jednom malém pultíku. No a to už máme tady vlastně třetí pult. Pulty se mění často, protože tam ten vývoj je rychlý, ale ta práce, vlastní práce zůstává na tom, co slyším a jak to můžu ovlivnit. Pokud něco po mně tady zůstane, tak to bude tohleto studio, které máme velmi dobré, na divadlo naprosto nezvyklé. Původně tady měla být jenom taková zkušebná, malá, jednopatrová, což by na nahrávání nebylo dobré, tak jsem tak dlouho žvanil do architektů a do lidí, kteří to platili, to znamená město a stát, až teda nám dali ještě jedno patro navíc. Sice hrozně plakali, že tam nebudou šatny a nebudou tam kanceláře, že zmizí fůra kanceláři, s kterýma počítali. No a nakonec je z toho studio to akustické obložení, to všecko dělal člověk, který teďka je v Americe a je velice úspěšný, protože to udělal výborně. No to musí být akusticky příjemný prostor, s přiměřeným dozvukem a s přiměřenou barvou dozvuku. Každá z těch obložení prostě má jiné vlastnosti, třeba tohleto umělý pískovec, nebo tam na druhé straně rezonátory skleněné, tady to v rohu, to je takzvaná basová past. No a všimněte si, že ty stěny a všechno jsou nerovné. Protože jakmile dostanete dvě stěny proti sobě, paralelní, tak to prostě mezi tím ten zvuk lítá. Ještě jedna záležitost je tady, že to studio celé, jak je tu vidět, tak to je vlastně železobetonová kostka, která visí na pérech, které jsou nad stropem. Tak to jsou takové obrovské péra, které se používají do vagónu. A to celé studio visí, takže tady je opravdu ticho. I když venku jezdí tramvaje, všechno, tak tady, když se zavřou dveře, tak je ticho. No a to je všechno, co to studio potřebuje. Slušný dozvuk a ticho. No když přijdu domů, tak samozřejmě jenom ticho. Ticho je nejkrásnější muzika.